Teď bych poprosila Kristýnu Pešákovou z iniciativy Nesehnutí. Dobrý den, já už budu velice stručná. Já myslím, že vše zásadní už tady řekli mý předřečníci a předřečnice. Já bych jenom chtěla upozornit na to, že současné vládní reformy a ty vládou plánované zhoršují situaci naprosté většiny lidí v České republice. Prohlubují nerovnosti mezi bohatými a chudými, ale také mezi muži a ženami. Prohlubují nerovnost a zhoršují situaci velké části žen v České republice. Dopadají na ženy samoživitelky, na studující, na rodiče s dětmi, na ženy nezaměstnané, na ženy nad 50 let. Takže já bych ráda upozornila také na to, že reformy jsou velice necitlivé vůči velké části žen a prohlubují nerovnosti mezi muži a ženami. Děkuju.